Ono sa môže osobne lietať. Je to veľmi moderne vybavené lietadlo, výkonné lietadlo, ktoré snáď raz má budúcnosť aj v ozbrojených silách Slovenskej republiky. Gripenov, verím, že to bude budúcnosť našich ľudí. Talianská akrobatická skupina pre 4 kolory, takže posledný prelet a následne talianská akrobatická skupina. Pomalým výkrutem, následovaným rychlým výkrutem. Tento letoun je konstruován tak, aby byl aerodynamicky nestabilní a řízen víceméně počítačem a pilot dává počítači pokyny, co chce dělat a letoun reaguje podle nastavených parametrů, které jsou dané. Určite ťažké skákať im do zvukomotorového hlasa, sem tam. Takže opäť poradenie toho nadzvukového stroja. Můžete vidět tu vysokou agilitu tohoto letounu, který ač je rozměrově velmi malý, tak jeho výkony jsou skutečně vysoké a ten jeho rozměr, ta, jak bych řekl, silueta. Nášho hotovostného systému, nášho MiG-29. Boli to spomenuté malý rozmer, nízka odrazná alebo malá odrazová plocha, vysoká manévrovosť. Aké ešte ďalšie plusy by sme mohli pridať Gripenu? Gripen, řekl bych, že jak už som zmínil, byl konstruován s tou umělou nestabilitou. Vidíte schopnosť letounu létat i při malých, i při vysokých rychlostech. V podstatě jsou na letounu integrovány všechny současné moderní zbraně a prostřední. Tak i pro
My sa určite pridávame. Spomínal si užívateľov Gripenu. Dočítal som sa o tzv. Gripen Users Group Exercise, čiže v spoločných cvičeniach spomenutých užívateľov a používateľov lietadla Gripen. Sú nejaké poznatky z týchto cvičení? Myslím, pozitívne poznatky? Ja bych řekl, že co jsou cvičení, kde se zúčastní jenom Gripen, co si zmínil, ta Gripen Users Group, to je víceméně o předávání si zkušeností, o používání letounů, operačních postupů a tak dále. Pro nás jsou velmi důležité dále společná cvičení v rámci NATO, Tiger Meety a podobně, kde se naši piloti střetávají s jinými letouny a tam už opravdu se ukáže kvalita toho letounu. Já bych teď rovnání zase z letouny, který jsme zmiňovali, F-16, F-18, je unikátní, protože letoun bez jakéhokoliv dalšího speciálního brzdního zařízení, jako je padák nebo záchytný hák, je schopen zabrzdit víceméně na 500 metrech. Běžně je možné startovat, přistávat z dráhy 900 metrů dlouhé.